To je pěkný. A pojďte! Nenechte! Martine, pojď k němu, ale na tělo. Dostáni to! Fedu, máme ty hráče! Čekáme na to! Vidle, zřídej toho z tu lajnu! Hej! Dobrý, tohle jsou. Takže, Fedu, dej! Záda, záda! Sám, on to, sám! Zvolí! Pojď! Zatřeba! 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 Zatřeba!
Pojď, pojď! Milan! Drží! Tam byly ruce!
Martin, stáhni to k němu na tom vápně. A Rostě? Thank you.
ti stačí. Hej, Vašče! Lada! Výborně! Come on.